Teď stojíme u přehrady, kde právě začíná čistění přehrady, těžba. Tady stojí stroje, podíváme se, jak to vypadá. Trošku blíž, no, stroje. Tam vzadu už to zase těží bagr. No, tady už to bude pomalu vytěžené. Tady popojdeme kousiček, jak to vypadá tady. Že tady vytěžíme, já to potom ještě udělám fotku a bude lepší. No, bude vidět, kolik tady je všech těch strojů. Oni mají strach, že to nestihnou, ale snad to stihnou. To se znamení, než potom už by nebyly peníze. No, je to tady, až my se podíváme, jak to vypadá tady kolem. Tak tam je vyhlídka tady. Potom jsou ještě další, jako taky stavby na rekreaci. Tak zase se vracíme zpátky. Tady nám mezi tím sluníčko už skoro začalo.